16+1 je velice důležitá platforma pro spolupráce mezi námi, mezi 17 zeměmi. A jinak jako sekretariát pro spolupráce 16+1 vlastně hraje taky důležitou roli, hlavní roli spíš jako na koordinace. Tento sekretariát sedí zrovna je na ministerstvě zahraničních věcí Čínské lidové republiky. My každodenně prostě spojuje se všemi ministerství a taky komise. Pod námi tam jako jsou 24 ministerstev a různých výborů. A současně taky máme prostě spolupracovat a koordinovat s 20 provincií z Číny a taky z různých krajů a okresy a z 16 zemí. Prostě naše práce je, abychom plánovali každoroční práci, třeba organizovat ten summit pro 17. předsedy vlády. Každoročně taky uspořádáme dvě schůzy, které už připravují na ten summit. Pak ještě různé ty zasedání a platformy, semináři, fórum a tak dále na úrovni ministrů různých odvětví, třeba zemědělství, kultury, taky turisty a současně taky i pro vědy a techniky. Já to vím, že Slovensko už jako má sídlo jako pro podpory, inovace a techniky. Tak jako v letošním roce ještě podporujete, aby v jiných městech ze 16 zemí organizovat další zasedání pro ministry vědy a techniky. To jsou střední a východní země Evropy. A je Albánie. Dvě země, taky perly z Černého moře. To se říká Rumunsko a Bulharsko. Tři země jsou pobaltské země. Estonie, Litvinie a Latvia. Čtyři my říkáme V4, Visegrádské čtyřky. Šestky to jsou Srbii, Makedonie, Slovinsko, Chorvatsko, pak ještě Bosně a Hercegoviny a Černé hory. Ty jsou bývalé země z Jugoslávie. Tyto země jsou většina, jsou země, které mají dobrou tradici s Čínou. Většinou země, ty navazaly diplomatické styky s Čínou od roku 1949. Takže máme tradiční přátelství a pořád ty lidé z 17 zemí vzájemně se pomáhají v historii. My taky chceme v nové situace, v nové éře nebo v novém situaci dále pokračovat dobré tradici, abychom vzájemně doplňovali, zejména v oblasti ekonomiky, investice a tak dále. My připravujeme na expo, říkáme importní expo pro celý svět. A chceme tímto způsobem více v budoucnosti importovat ty výrobky z celého světa. Já si myslím, že 16 zemí mám na mysli jako střední a východní země, protože většina země učí Číně mají saldo, zejména v oblasti obchodu. A chceme tímto způsobem taky dělali to, aby vyrovnali to obchodní bilanci. Věřím, že 16 země budou nám dodávat více a ještě kvalitnější, lepší výrobky do Číny a zúčastní na
tuto expo. Pokud já vím, že ta expo se uspořádá v listopadu tohoto roku. A věřím, že vy taky podporujete, aby jako vaše země posílají více podnikatele, aby přijeli do Číny a poskytli více dobré ty výrobky. Já to zkusím vyjmenovat a třeba ty výrobky do součástí na auto. Jo, to vím, že buď vy sami a taky jako vaši soused, taky jako hodně vyrábějí ty auto, jsou velice tradiční a taky na vysoké úrovni. I jako Čína má široký ten trh na auto. Jako, to je jedna věc. Druhá věc, třeba vyrábíte výborné kvalitní oceli. A já si myslím, jako v této oblasti dá se taky spolupracovat. Dodáte nám jako nějaké ty zvláštní druh oceli a pak ještě chemikálie nebo chemické výrobky, pak ještě víno, spíš říkám zemědělské výrobky. Pak ještě možnosti turistické prostě spojení s Čínou. Víte, v nynější době Číňané už začali prostě vycestovat do zahraničí na turistickou cestu. A pokud já to vím, už v loňském roce mezi 17 zemí, já mám jako na mysli mezi Čínou a 16 zeměmi, už víc než milionů turistů, tak jako spíš na dvoje cesty. No, buď to Číny nebo k vám. Já bych popřála, abychom dělali více a zejména soustředili na tyto odvětví, která fakticky mohly vzájemně doplňovat. Třeba vím, že v nynější době v Číně je velice rozvinuté na stavby high speed railway nebo my říkáme dálnice, a tohle to potřebují 16 země hodně. Možná Slovensko taky potřebuje. V tom případě naše firmy mají zájem prostě jít do 16 zemí a hledat možnosti, jestli náhodou mohou najít své partnery. Věřím, že tyhle ty určitě najdou a můžeme dobře spolupracovat v oblasti inovace nebo infrastruktury.